čau Gusybalku. Hmm. Tu máš mystery. Tu máš mystery draku. Pět pět. Hmm. Tak to hmm. není moc mystery. To jsem si mohl koupit. No ale kámo. Pěkný. Pěkný, pojď ještě pokračovat, prosím. Pokračuj, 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 kvečko do třetího. I yeah, yes, máme ženy, hej. Pěkný, máme káčka. Hezký, že by pěkný bonus. Že by pěkný bonus kladivou, ne? Pojdu do nás, kámo, prosím. Jes, máme ječka skoro korové fůlu. Krása, hej, to bude pěkný tohle. Nice. Nice, ještě Lokiho do druhého. Kvečko, ječko. Funguj, kámo, pojď. Ječko do prvního, kvěčko do třetího. Yes. Ženu do prvního. Vlka do třetího. Kámo, pojď urvat květák. Nice, kámo. Ženu do prvního. Vyrvi to, pojď. Yes, co pak to tady máme? 400x na otočenici. To je můj kladivou tohle panenko Maria. Yes. Krásný bonus. Lokyho do třetího, Tora do druhého. Krása, kámo, 500x na otočku. Tak o co tady jde? Kámo, tak tohle bude řežba bonus. Tohle bude řežba bonus. Nazdáre, kámo, 3.9, kámo, máme tady skoro 1000x, panenko Maria, what the hell? 1050x v naší kapsici na jeden spin, tak o co tady jde, máme krát 20, tak to mi ho hej, co to je za bonus? Co to je za bonus? Skoro 1100x na motočku a máme krát 20, pane bože. Propoj tam ještě něco, kámo. Propoj tam ještě něco, pojď. Yes, máme full Ačka, tak pojď do mě, kámo. Pojď vyrvat květák. Kde to je všechno? Ať to jde k nám, panenko Maria. Yes, 700 na jeden spin. Nice, kámo. Nice, máme tady ještě Ačka. Super. Pojď pokračovat, ještě ty Lokianty potřebujeme, pojď mi to potřebujeme, kámo. Kvečko do třetího, něco udělej, nice. Krása, Lokio do prvního. Škodice, ale co ti je, máme tady dalších přes 200x na otočenici. Máme tady 5k bonus, už pojď krát 20, kámo, další tři spiny. What? What? Máme 5 spinů krát 25, kámo, pojď tam urvat květák, pane bože. Kladivou 50 000x, pane bože. Pojď. Kámo, Nech toho! Nedělej, že neumíš už. Krát 26, uh, udělej něco. Udělej něco. Kamo? Kamo něco ještě? Jaj, co ti je? Pojď krát 27 něco. Yes? L -tora do druhého. Desítku do třetího. Jaj, ale co ti je? Nádherný bonus, 5466 korun. Tady proto jsme si přišli. Ne pro ten bordel, který si tady na nás sypal, pane bože. Pro tohle jsme si přišli. Krása. No, doufám, že nebudeme dostávat už jenom 30. Máme tady ještě 8 900 v plusu, no. Tak to se zatím dá. Dej díky za podporu, koukám tady fastonu, koupuješ předplatný A na zdárek Borealo, čágo To je ono Adamik, ono tam bylo víc, jako by otoček, pěkných I ty ženy, jak to tam vyskládalo, bylo fajn, ty taky moc podaj Nice. Tam nic nemáme, ale až dozadu. Ale pojď ty ženy. Nice. Pěkný, pěkný. Tak to jsem nečekal, že je teď dále. Co ti je? Máme tady full desítky. Krát deset, jo, tak to bude hezké. Nice, co ti je? 400x, Yes. Ránica. Hej, ránica. Ještě kdyby byly full ty káčka, tak to je úplně šlehovice. A co to tady máme? 3 3 kámo. What? Pojď! Lokiho do druhého. Ječko do druhého. Yes! Lokiho do druhého. Pojď, káčko do třetího máme. Nice. A Lokiho do druhého. Šupe. Škodíce, ale co to tady máme? 900x na motočku. Tak to je řežba, Tak to je řežba kladivou ne. 3711 korun. Masakr. Masakr, to je nějakých 930x skoro. Dobrá jízda. A tak jdeme na druhý max bet bonus. Pojď. Osm, <laughs> krapet. Tak ne 5x1, ale 8x1. Máme o 3 pingyury navíc. Alespoň 59 korun naďda. To by mohl. Ale taky nemusel. 7 no. už máme. 10 do 1. Nice. 31. Kvečko do 3. No, a loky ho do 1. teď. Pít ho tam. Aj. Ale už máme 34. Čtyři. Nice. Nice 4, jo. Tak to je druhý bonus, naval. <laughs> ale čtyři spiny navíc, pěkný. Když by to nebyly jenom mrtvoly, což stoprocentně budou. Ale aspoň, aspoň nám to dalo naději. Tady nebo možnost něco ještě pochytit. Hoď ale... Joj, takový cesty. Joj, potěčko do třetího, kvečko do druhého. Oj, neudělal si nic. Zase 4 pindury navíc. Vlka do prvního, kvéčko do prvního. Yes. Yes, yes a teď to vlka? Nebo Tóra? Oj. oh, tohle je taky škoda. Nice. Nice. Ječko do prvního. Kámo! Kámo! Co ti je krát 10 máme full linky ječek? Jeba. Kámo jeba, 4k do kapsice, tak to mi ovindej. už. Tak to mi ovindej. kladivo, hej. Jseš totální řezivou, totální řezivou dneska, 420x za max bet. Pojď ještě. Já, ale co pak to tady máme? 448x. 50x50, 50, pojď drakarísku. Nice, na první spin, hej. Co zbyde? Tak ale co ti je pěkné? Pěkné! 3K do kapsice. Máme tady na 22 spinů. Jo, tak zkusíme roztočit 25. S tím, že prostě je reálný, že to nedotočíme prostě. Tak to je. Pojď věci, mám tam rychlo. Yes. Jdeme na to. Po těch 200x, ale... Ježíš, to už by byla řežba dneska. Dobrý, tak to už dotočíme. To už aspoň dotočíme, no, než už nic. Nice. Nice. Po to dotočíme stoprocentně. OK. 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 Co těch 200x? To by se nenašlo. Pěkná... Co? Co to mu je, hej? Kote, co to je za, za tady zavraždu? vraždu? Kama tady máme skoro pětka zase. Z, pa z 18 stovek. Vát, Co to je, hej? Tak to neznám, tohle. Tak to neznám, tohle. Kámo, co to je, panenko Maria? Hej, už mě nech bejt, kámo, co to, co to je za otočku tohle? Co to je za otočku tohle? Kámo, co tomu, sedmka tady máme? Z 18 stovek sedmka.